České zprávy. Začal filmový festival v Karlových Varech. Mezinárodní filmový festival v Karlových Varech přivítal na svém 52. ročníku velké hvězdy. Do České republiky přijel například legendární hudební skladatel James Newton Howard, autor hudby k filmům *Pretty Woman nebo šestý smysl, dostal na festivalu cenu Křišťálový globus. Mezi hlavní hvězdy festivalu patří i herečka Uma Thornman a herec Jeremy Renner, známý z Avengers. Festival, který trvá do 8. července, nabízí nové české i zahraniční filmy. Ošklivá zelenina je v módě. Křivé mrkve a okurky, příliš malé brambory, nehezká jablka. Takovou zeleninu a ovoce jste dřív v supermarketu neviděli. To, co nemělo správné parametry, končilo v kompostu jako odpad. Dnes se situace mění a o podobné produkty je zájem. Jsou totiž stejně chutné jako ty správné a navíc jsou levnější. Například Tesco nabízí dokonale nedokonalé zboží, Penny je označuje jako neobyčejné a rohlík CZ dokonce jako ošklivé.